Dobrý den, vítám vás u velmi speciálního formátu. Dneska se podíváme společně na státní rozpočet, na směřování fiskální a monetární politiky. A tentokrát jenom moje slovo nebude dostatečné, takže tady využijeme moderních technologií a podíváme se společně na nějaký základní přehled dat. Začneme tedy se státním rozpočtem. Bez zesporu jste zaznamenali, že nová vláda s ministrem financí, s Benkem Staňurou, se rozhodla přepracovat rozpočet, který ještě předložila bývalá ministrině financí Alena Šlerová. A do té doby, než bude rozpočet definitivně schválen, dejme tomu někdy v březnu, průběhu přezna, tak se hospodaří podle tzv. rozpočtového provizoria. V minulých dnech se hodně hovořilo o tom, jak moc se nový rozpočet liší od toho starého a co všechno to vlastně znamená. Aby to bylo trošku přehlednější, tak jsem pro vás připravila takovouhle následující tabulku. Začneme tou interpretací podle Aleny Šlerové. Vidíte tabulku hlavních příjmů, výdajů a plánované saldo a potom vlastně rozložení mezi tu starou vládu a mezi tu novou. Na první pohled je patrné, že se samozřejmě pohybujeme v miliardách, respektive bilionech a vidíme, že to saldo, deficitní saldo, které navrhovala ještě Babišova vláda, překračovalo 376 miliard korun, zatímco to aktuální deficitní saldo má být 280 miliard. No a teď samozřejmě následuje celá řada diskuzí a sporů o to, jak tento rozdíl interpretovat. A, a protože a, je v tom trošku zmatek, tak jsem si říkala, že se pokusím situaci trošku a, vyjasnit tak, Koukněme nejprve na to, že velmi výrazným způsobem se v tom novém rozpočtu navrženém staňurou ministrem financí fialové vlády zvýšily příjmy. Podívejte se na ten poměrně významný rozdíl. To navýšení jde samozřejmě na vrub inflaci, na kterou se samozřejmě také v tom dnešním novém formátu podíváme. Dále vidíme, že se poněkud snížily i výdaje, sice o nějakých 34 miliard, a celkové saldo je tedy téměř o těch 100 miliard nižší tato interpretace, kterou používá hlavně bývalá ministrině financí, vlastně říká, že dominantní vliv mají příjmy, které tedy nakynuly díky inflaci. Připomenu, že starý rozpočet byl formován s prognózou inflace 3,5%. Aktuální prognóza inflace podle České národní banky 8,5%. To je samozřejmě velmi významný rozdíl, který se nutně v těch příjmech musí odrazit. No a to, co vlastně říká Alena Šlerová, já jsem tady červeně, jak se zvýraznila, tuhle kolonku těch videů je, stálo vám to za to dělat tady provizorium a takový chaos a hubu kvůli nějakým 34 miliardám korun? to první interpretace. Pojďme se podívat dál na tu podle současného ministra Zbínka Staňury, který se koncentruje dominantně na to, co se stalo v té videové straně, to znamená, nedívá se na to ani tak saldově, ale jako spíš pohledem, jak si, jak dostřev nebo dovnitř toho, toho rozpočtu. Tady uvádí, že Zatímco stoupají inflačně příjmy, tak je tady i nutnost zvyšovat výdaje, a to zejména z hlediska zákonných valorizací. Ta cifra, kterou jste asi zaznamenali a o které se neustále hovoří ve smyslu toho, jak je vláda úsporná a škrtá a chubí se tím, tak to je tady těchto těch 77 miliard. To znamená, tady říká Staňura, to jsou ty úspory, které zařídila nebo zařídí nová fialová vláda a vlastně podle této kategorie chce být hodnocena. Povšimněte si samozřejmě, že tohle to vám dohromady dává si zhruba tuhletu cifru těch 34, přes 34 miliard. To znamená, tady je důraz na těch 77 miliard těch takzvaných škrtů. Tady se vláda uchýlala k tomu škrtat, omezovat velké množství menších položek. Víte, že nejvíce se diskutovalo o té položce týkající se zdravotních pojišťoven, to znamená obecně za to financování zdravotnictví, anebo také zamrznutí platů státní, většiny státních zaměstnanců. Když se podíváme celkově na to, jaké problémy já mám jako makroekonom s tím návrhem rozpočtu, který tady prezentoval Zbigněk Staňura, který, jak už víme, úspěšně prošel prvním čtením v poslanecké sněmovně. Problém číslo jedna je to velmi specifická situace, která už se opakovat nebude. To znamená, na jedné straně stát využívá vysoké míry inflace, která mu bezprecedentně zvýšila příjmy. Na druhé straně prostě využívá rezerv z minulých let, to znamená například tvrdí, že rezervy zdravotních pojišťoven jsou vysoké, takže není potřeba zvyšovat platbu za státní pojištěnce. Došlo tam i k přesunu některých kolonek ve smyslu, tohle se neproinvestuje, to se nestačí udělat, tak to škrtneme. Systémové to není a jak říkám, je to prostě přístup, který se může týkat jednoho roku ale v dalším roce není možné tento přístup aplikovat. To znamená, teprve ten další rok nám ukáže plně, jakým způsobem, pokud vůbec, bude vláda tu fiskální konsolidaci, o které tak často a neustále mluví, chtít provádět. Připomenu, že programovém prohlášení vlády, k tomu nic nenajdeme. To znamená, najdeme tam tento cíl, ale nenajdeme k tomu žádný jasný směr, ani časový, ani z hlediska postupu. Prozatím se zdá, že vláda se bude orientovat na stranu výdajů, přestože já neustále tvrdím, a ne, nejen já teda, že ten hlavní problém je na straně příjmů, že zkrátka a dobře to zrušení superhubé mzdy a nahrazení především tedy tou, tím novým formátem Zdanění fyzických osob, plus samozřejmě taky to, jakým způsobem se teda zdaňují, nebo spíš osoby, osoboč, je prostě něco, co ten rozpočet dlouhodobě není schopen unést. Problém číslo dva. Přestože upřímně řečeno to mohlo být horší, dokázala jsem si představit horší varianty, přece jenom ty inflační příjmy budou využity aspoň pro ty valorizace, tak ty tam nějaké jsou. A zejména v kombinaci s velmi silně restriktivní monetární politikou, která má podobu zvyšování úrokových sazeb centrální bankou, může tato politika přispět k oslabení ekonomického růstu nebo dokonce i k jeho zastavení. A samozřejmě už máme dostatečné zkušenosti s praxe, to samozřejmě platí teoreticky, že ve chvíli, kdy ta ekonomika dostatečně neroste, tak prostě ty daňové příjmy generovat nebude a nebude tím pádem ani žádné ozdravění veřejných financí a naopak ta situace by se dále zhoršovala. Problém číslo tři, který jsem definovala, je ta Politika vlastně, která nezvedá platy v velké většině státních zaměstnanců, neplést se státními úředníky, to není to tež. Ono to moc velké úspory nepřinese, to znamená, jsme někde u 7 miliard. Připomínám, že zrušení superhubem zdy a nahrazení novou konstrukcí je 100 miliard, abychom si pohybovali v nějakých jako řádech. Bohužel, my jsme viděli v těch minulých letech, že uh ten veřejný sektor tady plní důležitou roli. On ty mzdy prostě táhne celkově nahoru uh, pro celou tu ekonomiku a zároveň platí, že tím pádem se uh, mnoha státním zaměstnancům uh, propadne jejich kupní síla a to velmi významně vzhledem k velmi vysoké uh, inflaci, k čemuž se ještě dostanu. A zároveň také platí, že mzdy jsou pro vývoj našeho daňového inkasa zásadní, protože uh, mzdy jsou prostě uh, ta, ten hlavní zdroj kupní síly, a to je nejen zdanění fyzických osob, ale samozřejmě i na to navázáno DPH a spotřební daně. A to jsou elementární a hlavní prvky naší daňové soustavy. Ty majetkové daně de facto absentují a ani daň z právnických osob není nějak zvlášť vysoká. To znamená, tohle sice vypadá jako úspora, ale ve skutečnosti se může jednat o pravý opak a spíš to tu situaci zhorší, a to je jak krátkodobě, tak dlouhodobě právě z hlediska té mzdové konvergence. No a problém číslo čtyři. Ta inflace je samozřejmě vysoká. Ve zesporu jste zaznamenali. Um, ten, to lednové vysoké číslo, k němuž se hned dostanu těsně pod 10 procenty. Jde o to, že pokud ta inflace je takto vysoká, tak samozřejmě bude měnit ten spotřební koš průměrné domácnosti, a to hlavně proto, že ten, ty položky, které se vyvíjejí velmi cenově dynamicky, jsou takové, bez kterých se nelze obejít, což potvrdí za chvilku ten další obrázek tady jenom mírně nakoukneme, koukněte na, tu meziroč, na ten meziroční index, to znamená, tady máme i to poslední číslo 999, takže se blížíme vlastně té hranici 10%, ale zvědomím toho, že samozřejmě se jedná o průměrný, spotřební koš průměrné domácnosti. Když se ještě vrátím sem, tak tady je právě možné, že domácnosti pod tlakem budou tedy měnit své spotřební chování a řada výdajů, typicky dovolená, prostě je zbytná, to znamená, se tak říkají, škrtne. Velký vliv na spotřebu domácností, což je klíčový prvek HDP většiny vyspělých zemí, je také konkurence z Polska, případně jiných zemí, které mají nižší DPH, třeba na potraviny, než my, to znamená, že ta spotřeba u nás je ohrožena nejenom tím inflačním vývojem, ale i tím, že se z velké části bude moci realizovat v zahraničí. To znamená úplně nám, jak uteče z toho našeho HDP. Tady už jsem ukazovala ta poslední čísla indexu spotřebitelských cen, takže tady je znovu ještě jednou to poslední číslo, které máme, to znamená mezi, meziroční, pardon, meziroční inflace podle CPI. 9,9%. A tady máme trošku podrobnější pohled, který nám právě ukazuje, že ten nejdynamičtější nárůst se týká prostě oblastí, bez kterých se asi neobejdeme, to znamená bydlení, voda, energie, paliva. Tak ještě jsem avizovala, že vlastně ta fiskální politika, která začíná mít restriktivní charakter, a je to uvedeno i ve zprávě k státnímu rozpočtu, v té části, která se samozřejmě věnuje fiskální politice a makroekonomickému kontextu jako celku, tak tam najdeme zmínku o restriktivní fiskální politice. No a my tady vidíme, že velmi silně restriktivní politiku má i Česká národní banka. Tohle je taková základní přehledová tabulka, která ukazuje, že vlastně u nás ty úrokové sazby jsou velmi vysoké ve srovnání s ostatními zeměmi, se kterými asi má smysl se porovnávat, a že vlastně prozatím, zejména ta politika v eurozóně je velmi holubičí, to znamená, tam stále se trvá na té nule. Tenhle ten velký rozdíl mezi úrokovými sazbami se projevuje u nás následně ve spevňování koruny, už jsem o tom hovořila v minulém podcastu, to znamená, koruna velmi silně apreciuje, spevňuje vůči euru a my můžeme očekávat, že se dostane i po těch 24 korun za euro. Když se vrátíme zpátky k tomu rozpočtu, což zase bude několik dnů a týdnů velké, velké téma, co k tomu stručně říci a jakým způsobem řešit? Tak já se domnívám, že hlavní problém. Se kterým se potýkáme, není na straně výdajů, byť samozřejmě vždycky se dá dosáhnout úspor, třeba ve zbrojení, to bych velmi doporučovala, ale ten dominantní problém je na straně příjmové. V pandemických letech došlo k řadě významných a, já bych řekla, kontraproduktivních změn v rámci daňového mixu. Není to jenom superhruba, to je samozřejmě ten největší zářez, ale máme tady samozřejmě i tři různé režimy pro OSVČ. Máme tady zavedení zpětné vratky daně, máme tady stravinkový paušál a řadu dalších změn, snížení DPH na obytování a tak dále a které vlastně ve své kombinaci vytvořily obrovský tlak na příjmy až ve výši kolem 200 miliard korun. Samozřejmě je možné, že fialová vláda se bude snažit hledat především na té straně výdajů neustále hovoří o dotacích pro firmy, tam samozřejmě jsou ale nějaké zákonné podmínky, to je otázka, do jaké míry se by se případně podařilo nebo by se chtělo do téhle oblasti, oblasti jít. Když se vrátím k tomu aktuálnímu dění, tak prezident republiky včera zmiňoval možnost dodatečných příjmů, tady, a teď nemyslím příjmu na kynulých díky inflaci, ale především zmiňoval takzvané daňové výjimky. Takže alespoň pár slov k tomu. Porovnání daní je často dost komplikovaná materie, protože nelze porovnávat sazby, to je velmi chybný přístup, nebo jenom sazby. Je potřeba se také dívat na to, z čeho se ta daň platí, to znamená, jaký je základ té daně. A právě uh, ty daňové výjimky většinou ten základ daně nějakým způsobem upravují, zužují. Uh, a pokud by se odstranili, třeba typicky slava na poplatníka, tak by to samozřejmě vedlo k poměrně významnému zvýšení daňové zátěže. V tomto případě by to byly hlavně spíš ti chudší poplatníci, což teda nepovažuji za, za dobrý, dobrý nápad. Takže celkově za to ty daňové výjimky je potřeba posuzovat jednu po druhé. Je velký rozdíl mezi tím, jestli je právě třeba slova na poplatníka nebo prostředí prostě sleva na dítě a podobně a mezi tím, kdy pokud si firmy prostě mohou mohou prostě vesele využívat toho, že čerpají respektive, že ty firmy mohou využívat nákupu luxusních vozidel um, a zahrnovat si to prostě um, do, um, do svých příjmů. To je, to je věc, která je jako trošku jiná, je potřeba tady uh, velmi pečlivě, pečlivě srovnávat a asi to nebrat všechno jiným šmahem, protože jinak by bez zesporu došlo uh, k vysokému navýšení příjmů pro státní rozpočet, to sice ano, ale uh, z největší pravděpodobností by to dopadlo právě na ty nejchudší skupiny, které už jsou dnes velmi zatíženy, hlavně přes DPH a spotřební daň a obojí patří vlastně k velmi důležitým prvkům té naší daňové soustavy. Takže alespoň tolik ode mne k tomuto tématu a doufám, že všechny tabulky a čísla jsou dobře viditelná a já se budu zase těšit někdy příště třeba právě u využití Zoomu pro to, abych mohla ukázat některá zajímavá čísla a souvislosti.